No, jak se zdá, zvolili jste si konec číslo jedna, tedy potupný návrat jiným vlakem. Takže koukejte se, tady jsme ještě nejeli, tedy až s tou jednou jedinou čistnou výjimkou, kdy jsme jeli po vedlejších kolejích na metro lince, kterou jsme si nazvali, myslím, že U2. Což ale nebyla série Ztracené koleje v Berlínci. Kdo si pamatuje druhý díl, tak ví, že jsme přijeli zleva a tady potom na tom nadjetí jsme se zařadili na tyhle ty koleje a tady už jsme jeli teda i sláčkem. A naprosto nečekaně dojedeme do Berlínci. No a to je konec prvního alternativního konce mého videa, ale i mého snu, který mě tady trápil, když jsem se vrátil do místa plného šílencí, šílenství, nebezpečí a nevzbudil jsem se tenkrát zrovna v dobrém. Tak tedy díky za sledování. No a jestli chcete, tak se podívejte na alternativní konec.